Příjemný dobrý den, vítám vás tady opět ze Vsetína, z festivalu United. Vítám vás tady, kteří sedí před Domem kultury a vítám i vás, kteří nás sledujete doma u televize Noé nebo na svém tabletu nebo mobilním telefonu, protože všude tam Noé právě můžete mít staženou a sledovat. Možná se divíte jedné věci. V programu jsme měli napsáno 12:24. Je to tak? Je to pravda? Kvůli ním jste dorazili. A to jsou oni. Zatleskáme 12:24. Tak pánové, kdy jste založili kapelu a proč? Bylo to v roce 1921, kdybych chtěl vědět. Tak, přátelé, teď to musíme uvést na pravou míru. Kapela zatím nedorazila, je na cestě k nám, sem do Vsetína, takže jsme museli malinko improvizovat, proto jsem si pozval dva jiné pány, kteří mají jistě také co říct. Jedním je Vítek Wurst, a to je předseda Českého sdružení církve adventistů. Potlesk pro Vítka. Lukáš Štefek pracuje ve Slezské církvi evangelické, vede odbor mládeže a je pastorem ve sboru v Těrlicku. Lukáš Štefek. Já ještě vyzvu diváky, kteří nás sledují doma u televizních obrazovek. Můžete na pány napsat jakýkoliv dotaz, napište ho na united@tvnoe.cz a nebo prostřednictvím Facebooku Messengeru. Všechno sledujeme, pište dotazy, na konci asi za 30 minut vám na ně odpovíme. Tak pánové, United začal, máme druhý den, konkrétně ty Vítku si tuším dorazil jsem v úterý, protože United není jenom o tom, co začíná ve čtvrtek večer. Proč ty si dorazil v úterý? Co se tady dělo? Jaký byl tvůj úkol? Tak od úterý už v podstatě tady byli dobrovolníci, kteří připravovali celý program United. Já jsem měl možnost dobrovolníky být a měl jsem možnost se s nimi scházet na večerní a ranní stišení nad Božím slovem. Měli jsme společné scházení chvály a myslím si, že to bylo velmi dobré, že my jsme se zabývali i tématem, kdo je v mém životě nenahraditelný a když už je nenahraditelný, tak jak se to v mém životě projevuje. Máš na to správný recept? Existuje vůbec na to správný recept, anebo je to neustálý boj? Já bych řekl, že to je to druhé, neustálý boj toho hledání mého, protože vztah s Bohem je záležitost vztahu. A to musím bojovat, to musím neustále obnovovat, o to se musím snažit. To je něco jako, když mám vztah se svojí ženou, tak taky to není jenom tím, že jsem řekl ano před asi 16 lety. A pak jednou za rok doneseš květinu. No, nebo za dva roky, no. Za dva roky. No, Lukáši, jak se pečuje o vztah s Pánem Bohem? Tak je to určitě fuška. Já si myslím, že jsou různé možnosti. Třeba já jsem nedávno měl jeden seminář na to téma právě, jakým způsobem pečovat. A já věřím v to, že Pán Bůh je online, ale je třeba se naladit na ten přijímač. A tak jsou různé možnosti, jak s Pánem Bohem ten vztah budovat. Třeba konkrétně já mám teď jeden takový dobrý pracovní nástroj a to je deník, spam deník, to je taková zkratka 4 slov, slovo, pozorování, aplikace a modlitba a v podstatě jde o to, že si otevřu svoji Bibli, přečtu si z Bible jednu, dvě kapitoly a to, co ke mně mluví, tak si podtrhnu. To znamená, že si vyberu jedno jediné slovo, pak si na něho udělám krátké pozorování, přemýšlím nad použitím, to je ta aplikace do svého života a poslední je modlitba, kterou si na základě i toho, co jsem četl a co jsem si napsal, vlastně napíšu tu modlitbu. A můžu říct, že ke mně Pán Bůh skrze to velmi mluví, protože do té doby jsem třeba tu Bibli četl někdy tak, že jsem si něco přečet, Bibli jsem zavřel a tak nějak se mi to vykouřilo z hlavy. Ale teďka tím deníkem ke mně Pán Bůh mluví mnohem víc. Takže někdy je to i o nějakých takových nástrojích, které nám pomáhají se na ten signál připojit. Co to znamená, že Pán Bůh tobě mluví? Jak si to mám představit? Píše ti na Messengeru, na WhatsAppu, na Instagramu, nebo dějou se ti zvláštní věci, padají trakaře. Co to je Pán Bůh ke mně mluví? Jo. Tak nějak, že bych Pána Boha slyšel akusticky ke mně mluvit, tak možná bych si vzpomněl na jednu, dvě situace takové zásadní v mém životě, které tam byly a tam jsem slyšel konkrétně akustický hlas, ale to je výjimečná událost. Pak je tady tisíce božích vzkazů a v mém životě a to, v co věřím, je, že Pán Bůh k nám mluví nejvíc skrze to své slovo. On nám tady vlastně zanechal to podstatné, to klíčové a tak právě proto
Pokud chci Pána Boha slyšet, mluvit do mého života, tak otevírám tu knihu, kterou on nám zanechal se svým slovem. Vítku, řekni mi, jaký je to pro duchovní autority, kterou ty bez pochyby jsi? Jaký je to být na festivalu United? Většinou to je tak, že účastníci si to užijí a je to pro ně něco nového a zvlášť protože se tady sjede hodně účastníků z hodně církví, tak to člověka obohatí. Ale jaký je to pro tebe, ty, který stojíš na pódium? Dává ti to taky něco, anebo jenom odevzdáváš? Kdyby mi to nic nedávalo, tak tady nejsem. Protože vlastně veškerou přípravu a všechny věci dělá člověk nad rámec svého času. Protože United se stala mojí srdeční záležitostí. A kdyby to tak nebylo, tak tomu člověk nedává tolik, co jako chce. United je pro mě něco neuvěřitelného v tom, že jsme tady z různých církví, jsme tady lidé, kteří možná vidí věci jinak, ale máme něco společně. A to společně se snažíme dělat. A to je třeba ta věc, která mě na United nejvíc baví. A ta mě taky nejvíc obohacuje teda. Konkrétně něco už ti obohatilo z toho programu, co máme za sebou, anebo jsi neměl čas se mu dostatečně věnovat zatím? Ne, tak jako líbily se mi věci. Mně třeba se líbí takové drobnosti, jako že tam je úžasné beach volejbalové hřiště. Pak se mi líbí kapely Trip to Dover. Ta byla včera večer, ano? Ta byla včera večer, takže ta se mi nesmírně líbila. Stánky, které tam jsou a máme možnost vidět, co všechny různé organizace dělají, tak to je taky, myslím, velmi dobré. Já jsem rád, že jsi zmínil ty stánky, protože vím, že ty k ním patříš. Ty jsi něco jako duchovní otec tohohle nápadu. Co to United Challenge je? Jsou to stánky s občerstvením, já předpokládám? Kde si můžu dát frgále, langoše a tak? Tak bylo by to dobré možná, kdyby frgále tady byly někde, hned poblíž. Ale United Challenge je v podstatě výzva, a dvojí výzva. A ta první výzva je pro nás účastníky, protože United je jako úžasná věc. My se tady sejdeme na 3-4 dny, je to fajn, prožijeme úžasné věci, ale potom odjedeme domů a jsme zase v té své každodenní realitě. A já si myslím, že my můžeme taky spoustu věcí dělat, můžeme se do spoustu věcí zapojit. A proto jsou tady ty stánky různých organizací, které nám právě pomohou se zapojit do dobrých věcí, jako je třeba dobrovolnictví, jako jsou možná projekty, které pomáhají mladým lidem, starším a tak dále, kde můžeme být užiteční. Takže to je třeba věc, která si myslím, že je velmi dobrá. Děkuju, Vítku. Já si zalistuju v našem festivalovém biltenu a když to udělám pořádně, tak zjistím, že Lukáši, ty nejenom, že jsi řečník, ale že tady máš i seminář. Tuším, že zítra? Dneska za půl hodinky začínáme. Za půl hodinky. Název tvého semináře se samozřejmě vyjímá v jakékoliv křesťanské tiskovině, to je vždycky populární. Jmenuje se Pornografie, /problém. Pornografie, otazník a vykřičník. Tak jo, proč je tam otazník a proč je tam pak vykřičník? Ten otazník dává otázku, zda pornografie je vůbec problémem a jak se na něho dívá Bible. A ten vykřičník jsem tam dal, protože jsem chtěl povzbudit křesťany a možná nejen křesťany k boji proti pornografii. Musím se zeptat úplně elementárně. Klidně mi, Vítku, do toho, kdyby tě něco zajímalo, klidně se ptej. A já nejsem naivní, tak nevím, jestli tenhle dotaz má myslet vážně, ale je pornografie problém i pro křesťany? Není. Není, není. Máš nějaká čísla, jak to můžeš dokázat? Existují různé statistiky. Já jsem se snažil v posledních dnech hledat aktuální statistiky, protože já jsem se tím problémem zabýval před 5 lety, kdy jsem na to téma dělal průzkum v naší církvi, kdy jsem oslovil 130 mužů a ptal jsem se na to právě, zda pornografie pro ně problémem je, ale snažil jsem se dívat i teď na aktuální statistiky rok 2016. Ale kdybych měl být konkrétní a mluvit o české církvi, tak z těch 130 mužů 50% v posledním měsíci sledovalo pornografii a ve věkové skupině 18 až 24 let, což znamená, že jsou mladí svobodní kluci, teda já jsem to ještě rozdělil na ženaté a svobodné, a u těch svobodných to bylo víc než 80%, takže 4 kluci z 5 ve věku 18 až 24 let svobodní koukali v posledním měsíci na porno. A šlo tedy o křesťany, 80% z nich aktivně slouží v církvi. Já položím úplně elementární dotaz. Když se tady bavíme o křesťanství a pornu
a trošku se divíme tomu, že křesťané sledují a víme, že sledují, tak to zní jako problém. A já se zeptám úplně elementárně, proč je problém, aby člověk sledoval porno? Tam je spoustu věcí, co porno působí v naší hlavě, kdy nás může vést i k závislosti, co působí v našich vztazích, v to, jak se díváme na druhé, to, k čemu nás vede. Není to tak, že by člověk si pustil jedno video a pak na něho zapomněl. Častokrát to člověka vede dál a dál. Už mu nestačí to, co viděl předtím a chce jít dál, vede ho to k větším a větším zvrácenostem. A já v podstatě i v tom svém semináři vycházím ze svého osobního příběhu, protože jsem sám před 7 lety tady tuhle otázku u sebe řešil. Já jsem nedokázal bez pornografie být možná týden, kdy jsem dokonce i v práci, v pracovní době, na počítači vedle byl kolega, jsem prostě riskoval, koukal jsem, protože to bylo silnější než já, tak jsem jako křesťan hledal tu cestu ven. Takže je toho spousta, co a to porno působí. To základní asi je, že posouvá hranice toho přemýšlení a možná pak i toho samotného činu. Ano, jo. Ano. Vítku, napadá tě něco na tohle téma, pornografie. Řešil jsi to někdy ve své praxi? Je to problém? Řešil jsem to ve své praxi a nejenom ve své praxi, i osobně. No tak mi poraď, na co se mám zeptat? Martin, ty jsi tak natolik zkušený, že to zvládneš sám. Dobře. Myslíš si, že některé věci, které třeba poskytuje ten současný svět, tak církev někdy má potřebu se tomu vyrovnat, že chce být zároveň trošku světská. Myslíš si, že je dobře, aby se církev přizpůsobovala právě třeba v těch komerčních věcech, v tom, že se posouvají ty jednotné limity, anebo naopak církev je tu o toho, aby řekla, přátelé, jděte po téhle cestě? Tak církev má být současná. Má mluvit současným jazykem a to je důkazem je United. Na druhou stranu má být církev jasná ve svých postojích, má se stavět vůči zlu. Já mám někdy trošku obavu z toho, že jako křesťané k některým věcem, které se kolem nás dějí, mlčíme. A možná bychom měli zase reagovat na věci, které jsou kolem nás a které nejsou správné. Proto si myslím, že ta úloha církve je být jasný, srozumitelný, čitelný. A to znamená mít jasné postoje, mít být tady pro lidi a na druhou stranu mít jasné hranice. Jestli na to můžu zareagovat, já jsem tenhle týden prožil takovou zkušenost, nevím, jestli když sledujete videa na YouTube, asi to znáte, tak si pustíte nějaké video, pustil jsem si nějaký úryvek z jednoho filmu a teď vám to přeskočí na druhé video. A tam se mi hodila scéna z filmu Hříšný tanec, kde Patrick Swayze... Taková ta zvedačka legendární, nebo? No, přesně tak. A tam je v jedné scéně, kdy on s tou svojí jakoby partnerkou cvičí ten hříšný tanec. A já jsem se na to díval, jako nic tam jako nebylo, prostě tak nějak takové ty jednoduché opletačky kolem sebe, ale já jsem si uvědomil to, jak se ty hranice u mě posunuly. Já když jsem se na to díval, video díval ve svých, já nevím, byl jsem 19letý kluk, tak mě to přišlo jako vrchol nějaké možná necudnosti, hříšný tanec. A dneska prostě bych se nad tím možná ani nepozastavil, kdybych přemýšlel, jestli tohle video nebo tenhle film pustit svému synovi, nebo jestli bych to viděl jako problém, tak bych to neviděl. A já si myslím, že právě ta dostupnost té internetové pornografie a vůbec se říká, že žijeme v době, která je vlastně navázaná na sex, tak posouvá ty hranice i u nás křesťanů, aniž bychom si to třeba uvědomovali. Sleduju to třeba i na Facebooku, kde je prostě běžné, že se vystavujeme své tělo v různých třeba i pozách a možná nám to ani nepřijde jako zvláštní ničím. Vítku, děláš taky selfiečka ve zvláštních pozách? No, víš, co to je selfie, Vítku? No, tuším, co to je selfie. Mám jedno selfie se svojí ženou. To je, když ten mobilní telefon otočíš na sebe. Tak. Mám jedno selfie se svojí ženou. Dobře. Pojďme uzavřít téma pornografie a já vím, že Vítku, ty budeš mít zítra seminář a ten seminář se jmenuje Navzdory minulosti. O čem seminář bude? Tak v podstatě dneska moderní psychologie nebo určité trendy v moderní psychologii jsou, které říkají, že za všechno, co dneska máme, jaké máme problémy, tak může v podstatě možná výchova nebo to všechno, co bylo v minulosti. Já když jsem dělal kaplana ve Valdicích, tak
když tam člověk přijde a setká se s těma borcama, kteří jsou tam většinou odsouzeni za násilné trestné činy, tak oni většinou říkají, no, jako ano, udělal jsem to, ale já za to nemůžu, to je moje jako výchova, to je moje dětství, to moji rodiče, to moje škola, učitelka byla na mě zlá a tak dále. Otázka je, jestli to tak jako je. A já si myslím, že někdy to, když se vymlouváme na věci, které byly v minulosti, tak jsou to naše výmluvy. A chci mluvit na tom semináři o třech věcech. Ta první věc je, že nejsme zajatci vlastní minulosti. Ta druhá věc, že v našem životě je nutné udělat krok odpuštění. Ono to není jednoduché, ale je potřeba některé věci hodit za hlavu. Prostě snažit se nějakým způsobem odstranit ze svého života. A ta třetí věc je převzít zodpovědnost za svůj život. Protože já nemůžu říkat ve svých 40 let, že za můj život nese zodpovědnost moje maminka, můj táta. Nemůžu říkat, že za to může učitelka. V podstatě já mám zodpovědnost za ten život. Budeš se na tom semináři i zamýšlet nad tématem nějaké třeba špatné, já nevím, bolesti, šrámy, rozchody, něco takového? Jak se s tím vyrovnat, anebo jde jenom o výchovu? Ne, nejde jenom o výchovu, protože teď jsem se jakoby posunul směrem k výchově, ale oni, ty věci můžou být ledascos. To můžou být věci, které prožiju ve vztahové záležitosti, v partnerské záležitosti. Někdo se mnou rozejde a já prostě mám pocit, že to je... Ale buďme konkrétní. Veme si třeba tenhle ten případ. A to mě poraďte, vy jste pastoři, tak víte všechno, ne? Mám za sebou těžký rozchod. Několik týdnů, měsíců, možná let to zkousávám. Ovlivňuje to moje přemýšlení nad ženami, nad dalšími vztahy. Nejsem schopnej třeba navázat další vztah. Jak se tohle řeší? Jsou to ty tři kroky, které jsi říkal? Ano, já bych se jakoby vracel. Člověk to má třeba, jo, já musím říct, že když jsem se, nebo byl jsem rozejít s jednou slečnou, ona se teda rozešla se mnou, abych jako... To nechápu, proč, Vítku? Já taky ne doteďka. Možná, ale... že fandíš Baníku, že? Asi, to je ten to důvod. Kvůli tomu. No. Ale jinak Lukáš taky fandí Baníku, jo? Jsme oba dva Baníkovci. Ale sedíte na rudé spartianské sedačce, přátelé. Dobře. Ale vidíš, bílá a modrá. Ano. Tak pojďme na ten rozchod, jo? Dobře. Když se mnou rozešla jedna holka, tak mě to taky jako zastavilo na rok. Jo? Člověk trhal fotky, měl pocit, že už prostě nebude v životě šťastný a měl pocit, jako, že se jeho celý život zastavil. Ale v podstatě se jedná o ty tři věci, které já jsem jakoby říkal. Jo? Když budu neustále se hrabat té své minulosti, tak jako nemám šanci se posunout dál. Kdybych se tehdy nakonec... Já jsem se hrabal rok v tom, už jsem byl tak protivný, že už nikdo se mnou nechtěl mluvit, jo? Ale když se budu v tom jakoby hrabat nadále, tak nemám šanci pak potkat někoho dalšího. To je jedna věc. Druhá věc, mohly se v tom vztahu stát věci, které jsou na odpuštění. Jo? A pokud neodpustím, tak taky nemůžu jít dál. Jo? A třetí věc je, že jsem já zodpovědný za ty věci, takže je potřeba, aby zase chodil někam na akce, abych tam někoho mohl potkat. Bojoval jsi s něčím podobným, Lukáši? Máš někdy problém odpustit ne třeba ani lidem okolo sebe, ale možná třeba i sám sobě? A možná, co se týče toho rozchodu ještě, jestli můžu. Já jsem ten problém neměl, já jsem měl jiný problém. Já jsem byl asi 7 let zamilovaný nešťastně do jedné dívky, která mě teda pořád odmítala. Nakonec si mě teda vzala, poznala, že jsem ten pravý, ale možná ta odpověď na tu otázku pro mě Ježíš je nenahraditelný i v tom, že nám dává odpověď na každý náš problém. I na třeba ten rozchod, že v jeho životě, na jeho příkladu můžu vidět odpověď na možná moje konkrétní problémy v tom, že třeba i když se dívám na jeho příběh, tak vidím i u něho nějaké odmítnutí, které on prožíval. On prožíval určitý zápas i co se týče toho, že hledal to své místo, to své poslání a to, kam jít dál a byl 100% člověkem, prožíval ty zápasy a zároveň v tom, že byl 100% Bohem, tak vidím právě i tu cestu, jak z toho ven. Takže já bych třeba v tomhle konkrétním problému hledal odpověď u něj a díval se na jeho život. Někdy se ale stane, že prosíme o odpuštění, chceme, aby Pán Bůh nám dal třeba konkrétní znamení, ale ono nepřichází. A to se podle mě děje každému z nás. Jak s tímhle bojujete, když se k vám Pán Bůh nepřizná, tak jak vy si představujete, že by se měl přiznat?
Já se snažím to úplně neřešit, jo, protože některé věci Pánu Bohu dávám mu je, odevzdám mu je, a je to už jeho věc. Já žiju dál, protože když někdy je to problém s těma našima představama. My máme nějakou představu, jak by Pán Bůh měl odpovědět. Máme představu, jak by měli odpovědět lidé. A někdy právě největší srážky máme s tím, že se ten výsledek nebo nevýsledek srazí s tím, jak jsme si to představovali. A v tom vidím. Takže v mém životě, nebo tak, jak se to snažím žít, předat to Pánu Bohu, spoustu věcí. Ono taky můžeš prosit o odpuštění někoho a ten ti to odpuštění nedá. A hold udělal jsi proto všechno, co si mohl, pak už je to věc toho člověka. Takže z mé strany udělal všechno, co můžu, nechat to Pánu Bohu. Mně možná je důležitá i taková rutina. Ne vždycky ke mně Pán Bůh mluví, ale třeba i v těchto obdobích mého života se snažím mít nějaké pravidelné návyky, třeba to, že čtu Bibli, že se modlím za to, aby Pán Bůh ke mně mluvil, že se snažím počítat s tím, že má pro mě nějaký úkol třeba přes ten den a podobně. A častokrát právě, když zůstávám v té rutině, i přesto, že neslyším Pána Boha nebo nevnímám jeho vedení, necítím jeho přítomnost, cítím se slabý, tak on právě někdy i v té slabosti se právě ke mně přiznává. Zdravíme Pavla Helana, který právě prošel. Ahoj Pavle, těšíme se na tvoje vystoupení. Znáte nějakou písničku od Pavla? Nebo znáte CDčko nějaký? Aha. Ano. Asi to a když jste teda ta kapela 1224? Nedáme si kousek? Asi ne, že? Ne, tak moji synové, to musím říct, mají nejradši tu píseň Metal od Pavla Helana. A to je která? Neznámý. To je tam, jak zpívá, že jeho písně jsou poměrně měkké a proto složí nějakou tvrdou. A je tam takový úžasný řev, tu si pust a synům se právě líbí nejvíc ten řev. Rozumím. Posloucháš Pavla? Já jsem ho vůbec jako poznal přes tu písničku, koupil jsem si iPhone. Já jsem zrovna v té době přešel na tohle zařízení, takže tím si mě Pavel získal a když jsme se setkali společně asi měsíc zpátky právě na setkání těch účinkujících tady na festivalu United, tak první otázka, kterou jsem se ho zeptal, jestli pořád ještě používá ten 4S, o kterém zpívá, ale už má 6. Takže... Já myslím, že zítra ho mám tady na Pohovce, tak já se ho zeptám, jestli má 7S nebo... Myslím, že říkal 6, teda doufám, jestli už si nemá do té... Děkujeme divákům televize, no, že nám píší. Mám tady několik dotazů, zeptám se. Jindra nám píše dotaz. Byli jste na Pána Boha někdy naštvaní? A já to rozdělím, protože pak máme otázku na pornografii, tak se zeptám Vítka. Byl jsi někdy naštvaný na Pána Boha, že jsi mu vyčítal něco? Já bych možná nepoužil slovo naštvaný, ale to, že jsem mu nerozuměl, absolutně. Že jsem mu nerozuměl v některých věcech a musím říct, že nerozumím doteď některým záležitostem. Jo? To není tak, že by člověk najednou rozuměl všemu, co Pán Bůh dělá. A to je na tom na jednu stranu úžasné. Pán Bůh je prostě Bůh, je to všemocný, je to stvořitel, takže... On si může dělat opravdu, co chce a já nemusím všemu rozumět. A když jsem si tohle uvědomil, tak mě to taky svým způsobem osvobodilo. Lukáši, co holky a pornografie? Je to problém jenom chlapů? A s rozvojem a vlastně teďka dostupnosti chytrých telefonů se ten problém stává víc a víc problémem i právě dívek. A díval jsem se na taky různé statistiky, já jsem teda nedělal statistiku u žen, ale co se týká jednoho takového velkého výzkumu právě v Americe, kterého se účastnilo asi 3000 lidí různých rozhovorů, tak tam vyšlo nebo že 33% teda žen do 24 let se v posledním měsíci dívalo aktivně na porno, takže každá třetí holka. A 50%, co se týká toho, že občas ho vyhledávají na internetu. Takže, ale ten hlavní důvod, který tam je, tak je právě to, že... A to je taková zajímavá zase zkušenost. První festival United byl v roce 2011, což je 5 let zpátky. A ta doba za těch 5 let se tak posunula, že jsem zjistil, že máme trojnásobně více chytrých telefonů. To znamená, schválně, kdybych se teďka zeptal, kdo z vás má chytrý telefon tady? A kterým se může připojit na internet, takže 80% z nás tenhle telefon má. 5 let zpátky by to byla jenom 1/3. Takže v podstatě ta dostupnost je, my máme na jedno kliknutí ve své kapce prostě přístup úplně k neomezenému množství. Takže jestliže to bylo 33% a teď je 3x víc mobilních telefonů,
Tak je to 99%. Ne. 33 je teďka. Promiň, moje chyba. Tak. Mám tady další dotaz. Položím ho pro vás oba dva. A ten zní, jak převzít odpovědnost za svůj život? Ty jsi hezčí, tak začni. Těžká otázka. No, ty jsi o tom trošku možná mluvil, Vítku, ne? O té zodpovědnosti a uvědomění se. Ta zodpovědnost je o několika krocích a jeden z nich je v podstatě přestat se vymlouvat na některé věci ve svém životě. Jo, přestat říkat, za to já nemůžu, nebo já za tyhle věci nenesu zodpovědnost. Jako připustit, že jsem to já, kdo o těch věcech svým způsobem rozhoduje. To je si myslím důležitá věc. Je to i o tom, že najednou člověk, protože jestliže mám pocit, že za to nemůžu, jo, tak v podstatě snižuju sám sebe. Takže ta jedna z prvních věcí, kterou já vnímám k tomu převzetí zodpovědnosti, je přestat se vymlouvat a říct si, ano, jsem to já, kdo tyto věci může měnit. Přátelé, máte někdo dotaz na Vítka nebo na Lukáše, co se týče vyrovnání se s minulostí, pornografie, ale i čehokoliv jiného? Stačí zvednout ruku a zeptat se. Všichni čekali kapelu, no tak... Já to chápu. Pánové, tu písničku nedáme na závěr ještě teda? Tak my můžeme tak hledat baníčku, my jsme s tebou, jo. Ne, dobrý, budeme končit, zase nemáme tolik času, přátelé. Máme asi 3 minutky, tak já se ještě zeptám. Co pro vás znamená to slovo United a to, co vidíte tady? Tu směsici. Je to vždycky dobře nechat se ovlivnit třeba jinou církví, jiným vnímáním víry? Je to vždy dobře? A nebo bychom si měli dát na něco pozor? Může to být nebezpečné? Tak jsou dvě cesty. Buď se uzavřít vůči všem a zůstat v té své komunitě, anebo se otevřít, ale možná v nějakých takových hranicích. A já jsem za United velmi rád právě skrze ty vztahy, které jsem přes United získala. A právě v těch rozhovorech, kde hovoříme třeba i na téma víry, tak si mnohem více ujasňuji i tomu, čemu věřím já. Takže jsem za to velmi rád. A když jsem v podstatě do toho vstoupil, do toho poradního týmu před těmi 5 nebo 6 lety, kdy United začínal, tak já jsem se tehdy modlil za to, jestli to je to místo, protože člověk má plno různých zodpovědností, jestli je to místo, kde mě Pán Bůh chce. A já jsem se měl rozhodnout do pátku. A ještě v pátek jsem nevěděl a spíš jsem byl překloněný na tu stranu, jakože nepůjdu do United, že to mám hodně, že chci být zodpovědný. Ale v sobotu ráno, to jsme byli na jednom táboře s mládeží, nás budili písničkou, a to je písnička od kapely Timothy, s ním sen o prebudení, o tom, že krčmy budou premeněné na Boží domy. A já věřím, že Pán Bůh má s naší zemí svůj plán, že mu jde o nás. A že ta cesta je právě to, že nebudeme uzavření každý do té své komunity, ale že právě budeme otevření a že půjdeme v tom společném cíli společně. United. Vítku, zeptám se tě na to samé, ale jenom to ještě uvedu. My jsme včera spolu stáli pod pódiem, sledovali jsme, tuším, že Adama Bubíka nebo Blue Tree, a vedle nás stála slečna, která tu svou víru projevovala tancem s vlajkami. My jsme z církve, kde se to nepoužívá. A já vím, že ty jsi mi říkal, to je zajímavý, do toho chci proniknout. To znamená, jak tebe ovlivňuje tahle ta barevnost, která je tady na festivalu? Když člověk je uzavřený, tak má pocit, že to jeho vnímání víry, to, jak on prožívá věci, to je to správné. Já si úplně dneska nejsem jistý, jestli všechny věci, které ve svém životě dělám, jsou ty nejlepší a nejsprávnější. A myslím si, že to, že jsme tady každý jiný, to, že každý pocházíme z jiného prostředí, máme to prožívání víry jinak, tak mě může obohatit. A mě opravdu zajímá, jak to třeba s těma vlajkama vypadá. Zajímá mě to, proč to vůbec je. Protože si myslím, že to je... Já můžu to velice lehce odsoudit a můžu velice lehce říct, to je špatně. Ale to je to nejjednodušší. Malá odbočka a v podstatě tím bych chtěl končit, že my někdy přemýšlíme, kudy ne. A rozebíráme věci, co je vlastně negativní na těch druhých. Ale ono možná je dobré začít přemýšlet, kudy ano.
a to společně. Já nevnímám to, že se nějak, že bych musel opouštět svoje body víry, kterým věřím. Ale že na některých věcech pracujeme společně a mě to obohacuje. Já jsem měl takový rozhovor právě teďka s klukem z týmu a z jiné církve a hovořili jsme na téma slepých skvrn. Zda není něco možná v těch našich společenstvích, co my nevidíme. A tak jsem ho poprosil, a on byl u nás párkrát, jestli neviděl něco takového, co my třeba nevidíme. A to, co mi řekl, říká, chlape, vám chybí radost. A to je pohled možná zvnějšku, ale mnohem přínosný pro nás. A kdyby takové propojení tady nebylo, tak možná bychom neměli ani tu zpětnou vazbu třeba. Pánové, díky za ty nenahraditelné odpovědi. To byl Lukáš Tefek a Vítek Wurst.